Čili jak teď famózním způsobem zasáhl svoji holí. Protože se dopustili téměř metrového offsideu. Tady to uvidíme všechno asi úplně nejlépe, pokud rozhodčí nám tam nepustí cestu. Protože teď putuje za brankovou čaru a Chiliago na poslední chvíli odpálil. Státička Kubáta, vyrožává to, nebo ne? Ne? Tak to je neuvěřitelné. Kamil Piroš měl před sebou prázdnou branku, ale nedokázal zamést puk za čáru. Právě Hájek zůstal před bránou, snažil se nohou nakopnout puk a Čiliak nakonec zvládnul celou situaci úplně sám. Teď sledujeme tu pravačku, která minula. Čiliak měl levou nohu už před pukem. Všichni zvedali ruce a Čiliak tam nechal lapačku, vytáhl puk. To je. Zřetelná lapačka Čiliaka.